Ahoj kamarádi a kamarádky. Tak dneska to byla taková jednodenka, kdy jsme s Michalem vyrazili nejdřív za naším šerifem do kempu děravýho Ešusu. Tam jsme se samozřejmě porvali, pohádali. To naše rvaní spočívá v tom, že se taháme za vlasy, takže kluci mají svým způsobem výhodu. Navařili jsme a protože David Kočí vám v jednom z posledních videí prozradil takovou krutou pravdu o našem kempu, že tak jako fůra jiných youtuberů prostě natáčíme jenom na oko, že jíme buřty a podobně a přitom žijeme zdravě a jíme biostravu a různý sýry, a tak po těch prvních záběrech vám taky na něj něco prozradím. V našich videích zabýváme i různým bádáním a tak jako jste se dozvěděli něco o Fabiánovi, takovým krakonoši tady v Brdech, o Dýmovi, což je v podstatě jakoby krakonoš v křivokládských lesích, akorát, že Dýma je drak, tak v rámci několika našich výprav jsme pátrali po různých lesních bytostech. A jednou z těch bytostí byla víla zvonilka, protože víla zvonilka je nepůvodní druh v našich lesích, objevila se až začátkem 90. let, ale podařilo se jí poměrně úspěšně vyhubit. My jsme se dostali k jedné legendě, že poslední žila údajně v křivokládských lesích a tam jí ulovil zlej lisohlav. No ale tomu lisohlavovi on jí chtěl nějakým způsobem doma chovat, tak jako se chovají domácí zvířata, ale ona mu nějak zapadla za kuchyňskou linku a tam uhynula a on ji po čase našel. To bylo asi tak všecko, ale neměli jsme vůbec žádné indicie, kde toho lisohlava najít, až nastala jedna věc. Tak už víme, kde skončila poslední víla zvonilka. Já teda ji mám zapůjčenou, abych tam udělal i pamětní cedulku. Poslední víla zvonilka v Čechách, ulovená na Křivoklátsku, zahynula v zajetí v červnu 2023. Kdyby nezapadla za tu kuchyňskou linku, kde ji David objevil, když měnil kabely od internetu, tak by tady s náma asi byla i teď. Co se týká dalšího takového výrazného člena té naší partie, a sice Michala, tak Michal vždycky, když vymyslí někam nějaký výlet, tak já mám pocit, že to je cesta do Mordoru. Jo? Ty trasy, který on vymýšlí, tak ty by normální člověk jen tak o víkendu, když má volno, neprocházel. Jo? To jsou prostě cesty pro sebevrahy a různý sebetrápiče a podobně. Takže my jsme celou dobu měli pocit, že prostě Jako kdyby on ten Michal s náma ten Mordor hledal a snažil se něčeho zbavit, jo. Až jsme na to přišli. Sice mu nebudeme říkat Frodo Pitlík, ale zůstaneme u toho asi Michael Pitlík nejspíš, nebo Mike Pitlík, ale je to prostě krutý tady tohle zjistit a objevit tu příčinu. Mohl nám to říct hnedka na začátku, co ho k tomu vede, že prostě se potřebuje zbavit toho prstenu.
Dokonce jsme chtěli mu s tím jako pomoct, že by to hodil v kempu děravýho Ješusu do ohniště, ale on se tomu bránil, protože kdo znáte Pána prstenu, tak víte, že těsně předtím tomu Frodovi ten prst ukousne Glum, a to my jsme samozřejmě chtěli taky, takže bohužel nás čekají další a další Mordory. Cestou od Davida jsme vyrazili na Týřov, kde o Týřovu už jsem vám natočil několik videí, když tak vám zase sem dám jejich čísla, abyste si mohli poslechnout jeho historii a podobně. No a po těch záběrech o Týřovu nebo z Týřova, kde ta cesta je nádherná, ze Skrýjí podél Berounky, kde už je vidět ten krásný podzim. Thank you.
Tam došlo ještě k jedné hádce, samozřejmě kvůli Davidovu videu, protože on v jednom z těch posledních videí narážel na to, že někomu se líbí to dávení jelenů teďka v době říje, zvracení a podobně, a někomu se ty zvuky nelíbí. Tak to samozřejmě narážel na mě, protože mně se ty zvuky nelíbí. Jak si v tom neslyším nic prostě vábivýho, ale hlavně mě na tom děsí jedna věc. Proč ten jelen řve? Přemýšlej jste nad tím, proč ty zvuky nikdy neřekne žena, že by se jí ty zvuky líbily? Co ty jeleni vydávají? Odborníci říkají, že jinak řve jelen, který kolem sebe má ty laně, jinak ty mladí jeleni, který třeba ještě žijou pospolu, jinak jelen samotář. V podstatě oni řvou, protože jsou nadržený. Proto to ženám nic neříká. Poslouchat nadrženýho samce, jako sorry, ale to je podezřelý i u chlapa, když řekne, že se mu líbí poslouchání nadrženýho samce. To je úplně to samé, jako kdyby někdo v paneláku přes zeď poslouchal sousedy, když jsou v tom nejlepším. Navíc je to něco podobného, jako kdybych, a já to asi udělám příští léto, abych se trošičku odlišil, chci natočit mrouskání koček. To je v podstatě úplně to samé. Ale nad tím se asi nebudu rozplývat. Stejně jako se nerozplývám nad mrouskáním jelen. I když se tomu říká, já nevím, jak oni tomu říkají. Takovým, víte, co myslím, jo? To dávení se, krkání, jakoby téměř zvracení. A přitom jelen je fantastický zvíře. Já se těším na období říje, protože a v tu chvíli taky jezdím i pomaleji po lesích, protože ty jeleni jsou málo obezřetní. Je to normální, jo? On je nadržený, takže funguje jako chlap. Ta krev z toho mozku se mu naleje někam úplně jinak. A představte si, že jsou lidi, kteří si to nahrávají. To je peklo. Mějte se fajn a tebe, Davide, zdravím.